slunce praží a tady na zápraží něčí hlava, po tlaku se ztrácí, ten, kdo nezahulí, se šílí ze sahuly. Tahle cesta jedině je jistá, vztahy, braky, krávy, kytáry, šrámy, dlouhý, tichý sóla, na plzeňskou basu vliv. Máte pro mě mesažu? Chcete masa? Zkuste to být svůj líben. A to jako proč? Vždyť chcete masa. Ano, ale chci ji od vás. Neskoušejte na mě své anglické šortíky. Dnes ráno mi přišla jedna mesáže od Quinlana z Jardu skotského. Mesáž! A vy jste mi ji dal. Vzkaz! Co? Myslíte vzkaz? Já vím, co myslím, vy magor.